Ahoj, vítám vás u dalšího dílu svojí série o mormonismu, mormonské teologii a mormonské historii. Dneska budeme opět pokračovat v té části, která rozebírá jednotlivé předsedy, prezidenty nebo proroky církve Ježíše Krista svatých posledních dnů. No a dneska je na řadě George Albert Smith. Já vám ho ukážu. To je on. Tento tajemný muž v podstatě nebyl moc zajímavý. Ale využiju tento díl spíš k tomu, abych vám řekl taky něco celkově o těch prezentech a o tom, jak jsou psány vlastně tyhle ty příručky, které jste právě viděli. To jsou příručky učení prezentu církve. Každý rok, kdy jste v církvi, tak se vždycky probírá v neděli při speciální hodině, která se jmenuje kněžské kvorum, po případě pokud jste ženy pomocné sdružení, prostě pomocná škola, tak se tam probírají tuhle ty příručky. Vždycky se vybere jeden z předsedů, no a celý rok se na něj prostě pijou slávy. Jo, ta příručka má různý kapitoly, má v sobě obrázky, má v sobě jak historické obrázky, tady ho vidíme, má v sobě obrázky ve smyslu ilustrací k různým, řekněme, svatým písmům, zkusím nějakou najít. Tady třeba krásné Ježíš potkává Marii u hrobu. No a pak jsou tam samozřejmě takový ty moderní americký rádoby obrázky, jak to má vypadat, když se modlíte, jak vypadá šťastná rodinka a takovýhle věci. Ty kapitoly jsou nazvaný způsobem. Žijte podle toho, čemu věříte. Milovat ti budeš bližního svého jako sebe samého. Naše svědectví o Ježíši Kristu. Prorok Joseph Smith, boží nástroj při znovuzřízení pravdy. Svaté kněžství pro požehnání božích dětí. Podporujte ty, které podporuje pán. Nesmrtelnost duše. Chrámová požehnání pro nás i pro naše předky. Tak dál, tak dál. Přečetl jsem přibližně polovinu, nebo ani ne, třetinu možná. Ty příručky, jak jsem teda řekl, jsou prostě jedna velká chvála na ty jednotlivý proroky, prezidenty. Takže prostě začíná, prostě čtete tam samozřejmě. Třeba tady příklad. Malý George Albert, prezident, byl znám jako veselý a hravý chlapec. Přátelé měli rádi jeho veselou povahu a on je rád bavil hrou na harmoniku, banjo a kytaru a zpíval jim zábavné písně. No, všechno je to hrozně zábavný, jo. To, co prožil, mu ale také pomohlo vypěstovat si silný smysl pro zodpovědnost, který byl v jeho mladém věku pozoruhodný. No, tak takovýmhle způsobem jsou napsané prostě všechny ty knihy, jak prostě už od dětství to byly strašně prostě super děti. Každopádně George Albert Smith byl prezidentem kromě jiného krátce po druhé světové válce. A on tam taky dokonce má tu holubici míru nahoře, protože on hodně řídil a pomáhal s tou obnovou, řekněme, poválečnou Evropy. Myšleno tím, že pomáhal těm členům, kteří žili v těch evropských krajinách, ale i těm i nečlenům, dá se říct. On byl docela hodný pán, takový hodný děda. Jedním z jeho velkých děl bylo kromě jiného to, že stavěl pomníky. On prostě všude, kde se něco šustlo v církevní historii nebo v mormonské historii, tak postavil nějaký pomník. Jo? Tak tady vidíme třeba na pahorku Kumora, tam, kde Joseph Smith našel desky. Jo? Nebo další a další. Tady prostě v té knížce najdete úplně spoustu pomníků. Všechno budoval on. Ne proto, že by miloval jako tvrdý, já nevím, kamenný věci, ale jednoduše proto, že byl přesvědčen, že když se mladé generaci ukážou odkazy té minulosti, tak bude na tu minulost vzpomínat. George Albert Smith, když se i na něj podíváte, tak má všude brejle. Já vám ukážu nějakou jeho přímo fotografii, jo, abyste viděli, jak vypadá trošku jako divně. Takhle. Takový pidlovokej, jo, drobítek. To není náhoda, on skutečně měl velice špatný zrak. A jedním z jeho děl bylo to, že nechal přeložit knihu Mormonovu do brejlova písma. Jo, takže prostě pro slepé, aby mohli číst. Což je docela záslužný dílo, no, co si budeme povídat. Vybral jsem několik, aby to nebylo tak úplně nudný, vybral jsem několik tady částí, o kterých, jo, tady zrovna, helejte se, máte tu knihu, jo. Několik částí. Vybral jsem jedno, kde se George Albert Smith dozvěděl, že, to se dozvíte.
Tak. 6. října 1903 měl George Albert Smith náročný den v práci a nemohl se zúčastnit zasedání generální konference, která se toho dne konala. To je vždycky to setkání velký. Když dorazil domů, s překvapením uviděl zástup návštěvníků. Z něhož k němu vykročila jakási žena a upřímně mu blahopřála. Co se to děje? Zeptal se. Vy to nevíte? Odvětila. Nevím co? Vždyť vám byla vyjádřena podpora jako členovi kvóra 12 apoštolů, zvolala ta žena. To nemůže být pravda, namítl George Albert. To musí být nějaký omyl. Sama jsem to slyšela, odporovala žena. No a teď prostě takovýhle rozhovor je tady. Jednoduše, on se skrze tuhle ten dav dozvěděl, že on se stává novým apoštolem. V dřívějších dobách totiž lidé přišli na konferenci, když zemřel nějaký minulý apoštol, věděli, že se zvolí nový pravděpodobně. A nevěděli, kdo to bude. Ty lidi to teda nikdy neví, ani dneska. Ale nevěděli to ani samotní jedinci, takže najednou v podstatě apoštolové se tam sešli a rozhodli se zvolit předtím tady někoho. A teprve na té generální konferenci oni najednou řekli koho. A ten člověk, že ho byl třeba zděšený, vůbec nečekal, že se stane apoštolem. Což byl takový hezký moment překvapení. Jo, je to v podstatě vidět, jak tohle to stále ještě bylo z té minulosti. Ještě stále něco tam bylo v té církvi trošku živého. Dneska to samozřejmě takhle neprobíhá, dneska se ten člověk dozví dopředu, pozvou ho na setkání, oficiálně mu to oznámí, veřejnost teda neví nic, no a pak na té konferenci on tam čeká na svém křesílku, to se můžete podívat z minulého roku na ty záznamy těch tří nových apoštolů, a pak když zvolají jich jméno, tak si teda přesednou na to jiné křesílko a tváří se hrozně jako šťastně a občas překvapeně, prostě něco jako když dostanou herci Oscary. Super herecký výkony. Takže moment překvapení zmizel, stala se z toho opět trošku korporátní věc, co se dá dělat. Každopádně v minulosti to bylo trošku zábavnější. To jenom tak, aby jsme viděli taky, jak se věci mění. Teda. Jinak kdybyste si říkali Smith, proč se jmenuje George Albert Smith? Tam už nějaký Smithové byli. Tak ano, Joseph Smith byl zakladatel. Joseph F. Smith byl jeho synovec. George Albert Smith s nima není přímo spjat, že by byl z Josepha, ale z té okolní rodiny samozřejmě vychází. Jeho otec už přišel do Salt Lake City s Brighamem Youngem a byl prvním biskupem Salt Lake. Jo, prostě a tak dále, Prostě byl super duper. A tady trošku vidíme taky, že zpočátku ta církev měla tendence k tomuhle rodovému klanu. Smysů samozřejmě, jak byli jste zrodněni Smise, tak to znamená, že jste na tom docela dobře. Ta liberální, reorganizovaná Kristova komunita, tato paradoxně měla víc. Protože tam, když všichni polygamisti odešli, tak oni se rozhodli, že počkají na to, než dospěje syn Josepha Smise, o kterém Joseph Smith údajně řekl, že jednou nastoupí na jeho místo. A ten to poté sjednotil. A po něm jeho synové. Jo. V průběhu 20. století jeden z těch proroků se rozhodl té Kristovy komunity, že už jako takhle ne. A že je lepší, aby to přešlo i jinam, aby to prostě nebylo furt v tom rodu. No a díky tomu dneska už se tam volí úplně stejným způsobem. Mormonská církev, ta hlavní, LDS, ta to takhle přímo neměla, ale vidíte tam tuhleto, řekněme, aristokratický sektářství ještě víc. Tam opravdu platilo, z jakého jste rodu, podle toho se máte. A skoro všechny, když se podíváte ty apoštoly a proroky 19. a 20. století, tak zjistíte, že velká většina z nich jsou prostě pořád z jedných, prostě z několika mála rodin, těch zakladatelských. Oni to berou jako, že to je požehnání, jo? Že prostě ty předkové dokázali něco a teď byste požehnáni tím jejich dílem a blablabla, ale ve skutečnosti tam jde prostě o to, že si drží moc mezi sebou. A to vidíte právě na té volbě těch tří apoštolů z minulého roku, kde všichni tři jsou z Utahu, dva z nich jsou ze Salt Lake City. Prostě žádná globální komunita, žádný výběr z globální církve, prostě ze všech lidí na světě, z nějakých států jiných, ne. Salt Lake City, nic víc. George Albert Smith, každopádně, aby jsme se k němu vrátili, byl hodný dědeček. Já vám tady ukážu. Jeden z mnoha úžasných příběhů, jo, tady. Před jeho domem, jednou, nejednou, kopali nějaký kopáče a byli hrozně sprostý. Hrozně. No a to je samozřejmě problém, že jo. No a teď
všichni čekali, co teda George Albert udělá, když je to teda ten prorok. No a on, protože byl docela hodnej, místo toho udělal limonádu, vyšel ven a dal jim jí. A začal jim něco milýho říkat. A oni z toho byli překvapeni. V podstatě hrozně měli to svoje chování a začali se chovat mnohem slušněji. A to je docela hezký příběh, prostě o tom, jak můžeme, víš co, mít co místo, aby jsme prostě vyběhli a řekli, přestaňte tady hulákat vy, sprostáci, nebo něco. Tak místo vytváření konfliktu, on vytvářel ten mír, holubice míru. A tím vlastně něco dokázal změnit. Každopádně, je to hezký příběh. A přesně takovýhlema příběhama vás prostě krví v církvi. Každou neděli prostě čtete tohleto a... Pokud jste si všimli, tak v celém tomhle dílu jste se nedozvěděli nic o žádném zjevení, proroctví, když je to teda prorok, nebo něčem jako světoborným. Jo, tak přeložil do Brailova písma, on to stejně nepřekládal, že ho jenom zadal, aby se to udělalo. Nechal postavit nějaký monumenty, nějaký památníky, teda svý církve, kterou vedl, no tak OK, byl hodnej na lidi. Nosil jim pití, místo aby se naštval. Jako hodnej pán, ale skutečně jako je to někdo, kdo se může nazývat prorok boží? Prorok, vidoucí, zjevovatel? A tady vidíme, že už prostě po těch minulých i prezidentech už jako to nikdo se na tím vůbec jako nezamýšlí. Už je to prostě normální. A už vlastně jim stačí, že jenom plní tu funkci. On sám, tady vždycky u těch obrázků a tady když prostě byl zvolený, tak říká, nežádal jsem o tuto funkci, mám pocit, že na ní nestačím. Budu se snažit dělat všechno dobře. Pokud děláte cokoliv, jakýkoliv povolání v církvi a děláte to dobře, pak je vaše funkce stejně důležitá jako moje. Jo, to jsou hrozně jakoby hezký slova, že jo? Ale v podstatě se tím ukazuje, že v této době prezident církve už prostě není žádný prorok. Už je to prostě jenom prezident církve. OK, někdo, kdo je starý, moudrej třeba, někdy hodnej. No, George Albert Smith, takovej hodnej pán. Prostě, jako úžasný, že jo, to by v Číně by to byl nějaký mudrc taoistický. Prostě proč ne? Rád bych ho potkal. Ale on už jednoduše jenom řídí nějakou církev. On vůbec neaspiruje na to, aby byl nějakým prorokem v tom slova smyslu, že mu bude zjeveno nové písmo, nové zjevení, nová nauka, nový obřady. Prostě, že by se něco jakoby stalo, něco změnilo. Že by něco udělal, co by dokázalo, že teda má něco víc než vy. On nikdy neřekl, že má. To je zase na něm hezký, oproti těm minulým některým pokrytcům, který jsme brali. On si nehrál na nic. Ale je to vlastně už paradox té církve, že v polovině 20. století už tam prostě byli lidi, kterým stačilo, oni byli prostě hodní. To je jako dnešní prezident Thomas S. Monson. Oni jsou hodní. A to asi stačí. Tak jak, doufám, že vás to bavilo, i na každém z vás, jak se nad tím zamyslíte, doufám, že jste aspoň se dozvěděli něco taky trošku o tom, jak fungují tuhle ty příručky církevní. Měli byste si někdy nějakou stahnout, co na lds.org. Všechny jsou většinou nudný, občas tam vyzobete pár zajímavostí, ale jinak je to prostě úplně pořád stejná vymejvačka, pořád stejný věci dokola. A nic extra se tam hlavně o těch lidech nedozvíte, absolutně jako nikdy tam není nic negativního, ani jedna sebe menší negativní věc. Úplně z těch lidí prostě dělají v podstatě nějaký plochý jako představy nějakých prostě super úžasných lidí, aby to jako by byl vzor, ani to, že ho dělají tyhle příručky s tím cílem, abyste chtěli být jako oni. Ale ve výsledku jsou ty knihy prostě naprosto nehodnověrný. Co si počít s knihou, ve které prostě nemůže být nic jiného než chvála. To není, to je prostě jenom, je to, oni to nazývají učení prezidentu, no, tak. Takže tak. Takže to byl hodný děda George Albert Smith a těším se někdy u dalšího dílu.